ten motor je až vzadu, že on má relativně jakoby ticho v kabině. No, to on má. A jak říkal, jo, prostě jde to pořádku, jo, nešá na volant, jo. Samozřejmě to musí všechno pořádně nastavit, nějak, jaký pruser, jináč, viď? 14 mega, ty král. Šmajchu, dojdi tam říct, ať to dá ještě do té přepravní polohy jednu. Nebo přepravní do té servisní polohy. Tornádo, ty za chvilku nás to ještě odnese. Ty vole, ale je to, jako to je fakt masakr, ty vole. Ruce, no, tamhle ty lopatky ty ti vlastně vyhazujou tu řepu.